Protože to založil dneska. Ale tam je to není doli, což všichni chápeme, že kdyby podat to se mělo hodnotit výkon celého týmu, tak by to bylo nedostatečné. Velmi nedostatečně a sám vidíš, ty výkon. No, tak já jsem udělal ten PowerPoint a to ještě jsem nemohl udělat, poněvadž nemám co tam dát, co tam materiál. Tak čekám, že mi to krátká. No a potom jsem ještě s Mirčem dělal ty stránky. A potom jsem myslím, že jinak to je práce teda ten zbytku kvalitní a že v tom brání ty to, že ostatní nevydávají. To ne, ale jako, já to čekám. Tak jasně, tak když to říkám, ostatní nedodává, když to vám tak jo. Ale k čemu? K čemu pravý noviny vyučování? Krámka bych nebyla. No, já jsem měla napsat text k PowerPointu, ale za první nevím, jako jestli budeme mít jako hlavní projekt pravý na nebo doučování. A za druhý... No, neříkali. No a za druhý nemůžu nic napsat, když nemám ten PowerPoint a jako nevím k čemu, že? Jako já po tom projektu to mám napsaný, ale jo najednou. Ale já jsem mě poslouchala, ale tak já to mám už napsaný jako o tom, ale tak jako... No tak to nemůžu poslat. Tak, já jsem se chtěl dohádat jen vlastní podpěstě, jak hodnotíte svou práci a to hodnotíte. Určitě strašně dobrý, no. My s Kačenkou máme všechno hotový a... Petro. No tak já jsem měla i nadále doučovat tu holku, ale ta už bohužel dvakrát nepřišla. Teď po druhý nevím proč, ale tak svoji práci bych hodnotila kvalitně. Dobře, já vám musíš se teda kontaktovat, proč tomu tak je, ano, na škole, abys věděla, co se děje, a viděl, že se nevymlouval, že je tady někde na doučování a nelajdal někde, a ty jsem pak mohla... No to si nemyslím. Jo? To je taková půjčka. Kdyby měl dokonal napsat e-mail na městský úřad ohledně toho projektu, který připravil, to jsem splnila. Naslala jsem to paní Vanišové a potom jsem ještě přinesla klukům vytisknutou veškerou korespondenci za tenhle ten rok. Takže si myslím, že jsem to splnila. No, to jsem jedná, že jsem byla poslala e-mailem na návrh toho dopisu, který jsme měli. Ještě společně já jsem to posílala o víkendu. No a potom ještě dodat materiály.